Tak už máte v kalendáři 10.10. Ne? Tak já nevím, já jenom, že design blok není nafukovací. A salon Petry Měchorové ten už vůbec ne. Ale jestli je vám jedno, že neuvidíte přehlídku nejnovějších módních trendů, jejich účesů, že neuslyšíte zpěv a neuvidíte jeho charisma, teda myslím Ondry Brzobohatého, no, tak jak je libo. Každopádně být váma 10.10. jsem o 7:30 u Petry, takže sraz u fénu, jo.